tradiční slavnosti u příležitosti svátku svatého Mikuláše se po událostech z roku 1944 voják 28. pěší divize vrátil naději a víru společenství, které trpělo pod německou okupací. Stali jedinečnou oslavou svobody. Bylo to něco, co se jich opravdu hluboce dotklo. Natolik, že na to nikdy nezapomněli. Mezi obyvateli Vilcu a Dickem Brukincem vzniklo pouto, které nic nezlomí. Zázrak v Ardenách. V neděli ve 20 hodin na CS History.